Servus! Zdraví vás Václav a Vevi. Jedním z krásných míst v regionu Schladming-Dachstein je Ursprungalm z jezery Giglachsen. Odtud se můžete vydat na spoustu krásných výletů, které najdete v článku pod videem. Na nástupní místo se dostanete buď to vlastním autem nebo autobusem po příkré alpské silnici. No a tak bychom vám chtěli poděkovat, že odebíráte náš YouTube kanál a že nás sledujete. A kdo to ještě nedělá, tak klikněte na tlačítko odebírat, ať nepřijdete o žádné video, které přidáváme každý týden. Morgen. Bis hier. Danke. Jsme na konci dnešního videotypu. Opakování matka moudrosti. Tipy na výlety v okolí Ursprungsalm najdete v článku pod videem. Pokud se vám líbil náš vlog, tak dejte like, sdílejte s vašimi přáteli, podívejte se na stránky dovolenafalpach.com a nezapomeňte nás odebírat na YouTube, kde každý týden přidáváme nová videa. Tak my se zase budeme těšit příště. Ahoj! Ahoj.